Vězný bazar je tréninkové pracoviště pro mladé vozíčkáře, provozované Českou asociací paraplegiků. Je to originální charitativní obchod, kde prodáváme předměty od známých osobností i od normálních lidí, jako jsem třeba já. Díky Věznému bazaru získávají vozíčkáře pracovní zkušenosti a dovednosti. Díky tomu pak nachází stabilní pracovní uplatnění. Fungujeme již třetím rokem a vystřídalo se tu více než 10 prodejců. Jedním z nich je Tomáš. Jmenuji se Tomáš a jsem na vozíku už necelých 5 let. Měl jsem problém se na práci a když jsem se dozvěděl, že Vězný bazar přijímá dobré lidi, tak jsem se hned přihlásil. Dělám práci, která mě baví a baví mě na tom nejen to, že jsem mezi lidma, ale že Vězný bazar pomáhá i dalším věcem, protože výtěžek, který tady vyděláme, putuje na organizaci CEPA, která pomáhá lidem po úraze. Na Vězným bazaru se mi líbí, že to není oběžený sekáč, ale že má přidanou hodnotu. Navíc moji pracovní náplň není jenom prodávat a naschvalňovat tady zboží, ale i oslovat znám osobnosti, který nám taky přispívají. Vězný bazar si ještě nedokáže ufinancovat sám, protože bylo hrozně fajn, kdybyste nás podpořili svým hlasem. Projektu ERA pomáhá regionu.